Od jak živa jsem nesnášel návštěvy zubaře. Při své první návštěvě, když mi bylo 5 let, jsem ho kousnul do prstů. Tehdy děti dostávali po vyšetření bonbon z želé. A můžete si být jistí, že já jsem toho dne žádný bonbon nedostal. Tento obraz má název Zubař. Byl namalován v roce 1622. Zubař v té době byl také obvykle vaším holičem. Dokážete si představit, že byste se šli ostříhat podle nejnovější módy a holič by vytáhnul kleště? Malířem tohoto obrazu byl Gerard van Honthorst. Vidíme světlo jasně osvětlující ústa, zatímco zubař opatrně vytahuje jeden ze zubů pacienta. Zajímavé pro mě je, kolik obrazů na toto téma existuje. Tady máme muže, který křečovitě svírá růženec, aby mu pomohl v této nelehké chvíli. Tady je další. I tento obraz, který dnes visí v Louvru, namaloval van Honthorst. Potom máme tento obraz Caravaggia. Žena na straně vypadá, jako by už o všechny své zuby přišla. Rád bych ale, abyste si všimli, co mají všechny obrazy společného. Za prvé, vypadá to, jako by zubaře trhání zubů těšilo. Na tváři má úsměv, či dokonce samolibý šklep. Za druhé, jedná se o společenskou událost. Zapomeňte na kino, máme tady něco zábavnějšího. Trhání zubů. Jedna věc je ale jistá. Člověk, kterému zuby trhají, zažívá velkou bolest. Tehdy neexistovala žádná anestetika. Někdo ho musel držet v křesle, aby nevyskočil. Co nám tedy může tento obraz říct? Někdy musíme projít krátkodobou bolestí, aby se nám od bolesti ulevilo. Bible říká, utrpení nynějšího času se nedají srovnat s budoucí slávou, která na nás má být zjevena. Jinými slovy, nakrátko zle, aby bylo dobře dlouhodobě. Nevím, jakou bolestí procházíte právě teď vy. V životě jsem ale poznal, že Bůh je schopen ze zla vytvořit dobro. A bolest, kterou prožíváme teď, není v porovnání se slávou, kterou zažijeme v nebi, ničím.